Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj. Ahoj, Natálko. Já tě dnes vítám v našem Mergado studiu. Minule jsme se spolu rozprávali o zaindexovanosti webů. A mě by zaujímalo, že ako vlastně fungují vyhledávače, jako například Google, keď vlastně vím, že tam musím vyplnit různé údaje, aby se mi moja stránka zobrazila. Tak co je vlastně potřebné urobiť? Ako můžeme ovplyvnit toto vyhledávání? Jo. Vlastně dneska se vlastně zaměříme na to, co se zobrazuje ve výsledcích vyhledávání na Seznamu nebo na Google, případně na nějakém jiném vyhledávači. A ty jsou na českém a slovenském trhu minimální, jako třeba Bing nebo Yahoo. Vlastně když si zadáte třeba do Google nějaký vyhledávací dotaz, třeba nějaká, nevím, pračka, nějaký konkrétní model, tak vám vyskočí vlastně nějaký výsledky vyhledávání. A teď tam můžou být různé věci. Za prvé tam může být nějaká reklama, a za druhé tam může být nějaký neplacený výsledek vyhledávání, což vlastně nějakým způsobem reflektuje nejrelevantnější stránku, na kterou Google má zaindexovanou pro vlastně ten daný dotaz. A ještě další věcí jsou teďka třeba celkem novinka, nějaké rozšíření vyhledávání, ale o těch se povím asi až příště, to už bude na díl. Takže zkusíme se podívat nějaký výsledek vyhledávání. Já jsem si našel nějakou pračku, konkrétní model, kde vlastně tady vidíme, že na té stránce, když to Google vyhledá, tak tady máme nějaký produktový inzeráty. To je vlastně placená reklama, pod tím je normální textová placená reklama. A teďka se podíváme na ty neplacené výsledky vyhledávání, které jsou až pod tou reklamou. Musí být ta placená reklama vždy označena? Ano, reklama vždycky je označená. A ať už na Seznamu nebo na Google, na obou dvou. A pod tím, jak jsou ty výsledky neplacený. Ale ta reklama tam zase nemusí být vždycky. Jenom pokud na někdo inzeruje na ten daný dotaz. Mm-hmm. Tak čím začneme? Co je vlastně taková prvá věc, na kterou se musíš zamerať? Vlastně první věcí, co ten uživatel, ten hledající vidí, nebo podle čas rozhoduje, je nějaký ten modrý nadpis. Říká se mu title. Je to vlastně... No, často se používá ten samý text, jako máte třeba v hlavním nadpise na dané stránce webu, ale může to být i něco úplně jiného, nebo respektive ne úplně jiného, ale ten text může být jiný, než máte nadpis. S tím, že dá se to ovlivnit pomocí elementu title, který se vyplňuje do hlavičky stránky, je dobrý ještě doplnit kromě toho nadpisu, té stránky, taky o brand vašeho webu, nepřípadně o doménu. Vlastně řekněme, že domén, respektive značka má čím dál větší význam, zvlášť v podstatě v aktuálně nastupujícím hlasovým vyhledáváním, kde do budoucna značka bude velký biznis. Musí mít ten title nějaký počet znaků, alebo... Mm-hmm. Jsou tam určitá omezení pro ten title. Vlastně měl by mít něco kolem 55 až 60 znaků maximálně, včetně té domény a značky. Může to být docela problém pro nějaký delší výrazy, ale dá se to určitě nějak zkrátit. To je vlastně k těm omezením délky všechno, respektive ta délka na počet znaků se může lišit, protože některé znaky jsou širší než jiný. To znamená, že tam vleze třeba víc Iček velkých než velkých Dček. Takže to je tak nějak zhruba. A ještě taková zajímavost, respektive často se stává u e-shopů, když mají nějaký podkategorie, třeba červené kalhotky, tak mají kategorii kalhotky a pod tím ještě kategorie podle barev, to znamená třeba červené kalhotky, modré kalhotky, bílé kalhotky. A e-shopy to často dělají tak, že spíše to z nevědomosti, že mají vlastně normálně značenou tu kategorii kalhotky, ale ty podkategorie červené kalhotky mají označenou jenom jako červené. A v momentě, kdy uživatel přijde do toho výsledku vyhledávání, hledá červené kalhotky a teďka v tom titulu se obrazí jenom červené, tak on netuší, co na tom webu vlastně je, tak mi pravděpodobně klikne právě na ten e-shop, který má jenom červené v tom titulu, když ostatní budou mít červené kalhotky. Takže na to je potřeba dát si pozor. Je to třeba i v úvodním nastavení, shop to takhle blbě dělaný, takže je potřeba to zkontrolovat.
A ako sa hovorí tomu textu, ktorý je vlastne pod nadpisom, pod tým titlom? Pod nadpisem vlastně je první odkaz, a k tomu se dostaneme později, ale potom vlastně máme ten nějaký popisný text, který vlastně nějakým způsobem popisuje se na tom webu. Jmenuje se to meta description, slouží vlastně k nějakým vyšším přiblížení, co se na tom, na té stránce nachází. Když to máte nějaký produkt, tak nějaký, popsat třeba nějaký základní specifikace toho produktu. Je dobrý tam mít tak nějakou výzvu k akci třeba na konci toho popisku. Tady třeba zrovna vidíme, že tady někdo má na konci článku celá recenze SD. To může být zajímavá výzva k akci. Může to ty návštěvníky zaujmout a kliknou právě potom tam, díky té výzvě. Zajímavostí u toho meta descriptionu je, že pokud zadáte, třeba tady jsme zadali nějaký konkrétní model pračky AEG, tak pokud se ten část toho descriptionu shoduje s tím vyhledávacím dotazem, tak se tady tučně zvýrazní ta část, kterou jsme hledali. Takže zase to může být nějaké odlišení oproti lidem k stránkám, který tam ten přesný vyhledávací dotaz, co jsme hledali, mít nebudou. Je tam nějaký počet znaků, který se musí držet? Tady to složitější, vzhledem k tomu, že Google asi na konci minulého roku zavedl rozšířený meta description, takže v podstatě ty délky se pohybují od 160 do 320 znaků přibližně toho meta descriptionu, který se zobrazuje s tím, že seznam zobrazuje do 160 znaků a Google to má rozdílný. Může zobrazovat až 320 znaků na počítačích a na mobilech zobrazuje ale kratší délku. Dejme tomu nějaký 230, tuším. Takže se bych se zaměřil na to, ze kterého vyhledávače nám chodí víc návštěv a přizpůsobil se spíš jemu. Na druhou stranu do budoucna Google získá ještě větší podíl, takže může dát smysl i už teďka se soustředit na ten Google a spát spíš ty výsledky z personalizovaného na něj. Čo URL? Tam je nějaké omezení? URL nemá ani tak nějaké omezení, respektive je tam nějaká délka, která se zobrazuje, pak tam jsou tři tečky, ale to se vám spíš nestane, že byste měli extra dlouhý URL adresy. Ale zrovna tady v těch výsledcích vyhledávání vidíme nějaký dvě věci, co se tady zobrazují. Vlastně pokud máte dobře nastavenou drobečkovou navigaci, tak se vám může zobrazovat ta URL adresa ne jako čistá URL adresa, ale je tam vidět ta cesta drobečkové navigace, což asi podle mě působí líp, než když tam bude nějaká URL adresa obyčejná. Ale třeba tady máme nějakou do Euronix webu, tady je nějaká extra dlouhá URL adresa, teda zrovna. A v podstatě by tam mělo být víceméně, to může vycházet z toho nadpisu té stránky. Takže tam máte mít třeba doména.cz, lomeno, automatická pomlčka pračka, pomlčka AEG, něco. Takže takhle to může fungovat. Blbý je, když máte nějaký nedobře nastavený e-shopový řešení nebo v podstatě webový redakční systém, který místo těch názvů, slov, vlastně toho nadpisu, do URL adresy dává nějaký nesmysly, vlastně nějaký čísla, písmena, takže vlastně člověk na základě té URL adresy vůbec netuší, co se tam může skrývat za tou stránkou. Je ještě něco, na co si musím dát pozor? Jo. Další věcí, na kterou jako, asi ne si dát vyloženě pozor, ale má to takový menší pozitivní vliv, že když do URL adresy nebudete dávat různé předložky, spojky a takové věci, v podstatě očesat to na takový, v podstatě, jenom, aby to obsahovalo co nejvíc klíčových slov a ne nějakých věcí, které tam nejsou úplně důležitý. Takže když by to byl třeba článek 7 typů na kvalitní matraci, tak bych z toho odstranil to na třeba. Takže bychom potom měli jenom spíš ty další slova. A to je k těm URL adresám všechno. Tak kromě toho titlu, meta descriptionu a URL adresy se u toho jednotlivého výsledku vyhledávání můžou zobrazovat i nějaký strukturovaný data. Strukturovaný data si můžeme podívat tady.
Může být třeba nějaký hvězdičky, hodnocení, na základě třeba kolika hlasů se to hodnocení zobrazuje, cena výrobku a skladovost, takový typický. Důležitý je to u e-shopu hlavně u produktů, kde se to i docela dobře implementuje. V podstatě jde o to, že nějakým způsobem označíte vyhledávačům ještě vlastně nějakým dalším kódem, toto je nadpis, toto je obrázek, toto je hodnocení a je takový, toto je cena, toto je skladovost a na základě potom těchto dat ten vyhledávač může zobrazovat výsledcí vyhledávání ještě tyhle další informace, které vás odliší od konkurence, která jim mít nebude. Na druhou stranu nemusí je zobrazovat, i když to máte označený, je to spíš na něm, je to vlastně, závisí to třeba na autoritě webu a podobných věcech, jestli to zobrazí nebo ne. A toto hodnotení se tiež počítá vlastně do znaků toho popisku, toho meta description? Ano, ne, tohle je prostě věc zvlášť, díky které zabereš větší prostor a máš to víc lepší, hezčí graficky, takže si to ten uživatel víc všimne než těch ostatních výsledků, který to nemají. Taková hezká věc. Je ještě něco? Následně vlastně jsou tam nějaké ty další různé věci, výsledky vyhledávání, které taky můžete částečně ovlivnit, ale o nich si budeme povídat spíš víc. Jsou to takové, řekněme, pokročilejší záležitosti. Tak na to se budeme těšit na budoucí. Ano, taky se těším na příště. Ahoj. Čau.